Peníze jsou věc, kterou kromě nás mudlů potřebují i kouzelníci. V knihách ani filmech se o nich ale moc nedozvíme, a tak se na ně zaměříme v tomto videu. Kolik peněz měli Weasleyovi a jak bohatý byl Harry? Kolik korun je jeden galeon? A jak vysoké bylo výkupné na Siriuse Blacka? Nejprve se podíváme na samotné mince, kterými se platilo. Ve starověku kouzelníci používali listy rostliny, které se leskly podobně jako bronz. Postupně se ale ve Velké Británii přešlo na mince, které známe dnes. Zlaté galeony, stříbrné srpce a bronzové svrčky. A jaké jsou převody mezi jednotlivými mincemi? Jeden galeon platí 17 stříbrných srpců a jeden srpec 29 svrčků. Já už jenom doplním, že v galeonu je 493 svrčků. Na každé minci je pak na kraji sériové číslo, které označuje skřeta, který danou minci vyrazil. Jiné mince ale používali kouzelníci jinde ve světě. Ve Francii tak například kouzelníci platili bezanty. Pro všechny měny ale platilo, že vždy se našel někdo, kdo se je snažil padělat. Jedním z možných způsobů tak byla duplikace, při které kouzelník zdvojnásobil nebo i více rozmnožil počet peněz, které už měl. Jak ale víme, tak tyto mince stejně jako všechny ostatní předměty vyčarované z ničeho počase zmizí, a tak byly zdvojené galeony bezcenné. To samé platilo i o leprikoním zlatě, které bylo obzvlášť běžné při fanfrpálových zápasech s účastí leprikonů jako maskotů. Tyto galeony se občas dostávaly do oběhu a rozlišité od těch pravých dokázali s jistotou snad jen skřeti. Po pár hodinách ale tyto mince stejně zmizely, a tak kolikrát oběť ani nezjistila, že jí nějaké peníze chybí. Této vlastnosti využil Hagrid, když učil péči o kouzelné tvory, ale také Ludo Pitlum, který tyto mince dal Fredovi a Georgeovi místo pravých, které si za svou výhru zasloužili. Krumovi se nikdo nevyrovnal. Není to jen sportovec. Je to umělec. Hermiona pak použila falešné galeony jako způsob komunikace pro členy Brumbálovy armády. Mince očarovala proměnlivým zaklínadlem a její nápad si pak vypůjčil i Draco, když potřeboval komunikovat s očarovanou Madame Rosmertou. Už hodněkrát tady ale padla kouzelnická měna bez toho, abych vám řekl, kolik korun je vlastně jeden galeon. Podle J.K. Rowlingové je jeden galeon přibližně 5 britských liber, což odpovídá asi 140 korunám. Tento převod pak i potvrzuje poznámka u knih Fantastická zvířata a kde je najít a Fanfrpál v průběhu věků, které Rowlingová napsala. Tento převod je ale podle některých fanoušků nepřesný a i já si myslím, že by měl být jeden galeon mnohem víc. Pokud vydržíte až do konce videa, tak pochopíte proč, ale já si po jeho zbytek budu držet převodu, který vymyslel jeden z Potterheadů na Redditu. Podle něho tak je jeden galeon přibližně 25 amerických dolarů, neboli 570 korun. Tady je mrška. Když už konečně víme, kolika našim korunám odpovídá jeden galeon, tak se můžeme podívat na některé ceny. Na první pohled je nám asi jasné, že hůlky jsou extrémně levné. Jedna výjde na 7 galeonů, což jsou skoro 4000 korun. Vzhledem k tomu, kolik toho hůlka dokáže a jak je důležitá pro kouzelníka, nám je ale jasné, že cena by měla být daleko vyšší. Kdybychom pak počítali s převodem, který uvádí J.K. Rowlingová, tak by hůlka dokonce vyšla jen na necelých 1000 korun, což je opravdu málo. Ne, ne, to rozhodně ne. Harry žil do svých 11 let bez jakýchkoliv peněz a když zjistil, že má u Gringotových plný trezor zlatých mincí, bylo velice obtížné hned všechno neutratit. Video na to, kolik přesně měl Harry peněz, jsem už točil, a tak si dnes jen porovnáme, kolik peněz utratil. V trezoru byla kupa galeonů a každý měl hodnotu 570 korun. Harry tak neměl problém ve svých 11 letech za sladkosti utratit 11 srpců a 7 svrčků, což bylo asi 480 korun. Na mistrovství světa ve Fanfrpálu pak dokonce Rona a Hermionu obdaroval všechno hledem a tři kusy ho tak vyšly na 30 galeonů, což je přes 17 000 korun. Ještě větší částku ale daroval Fredovi a Georgeovi, a to dokonce celých 1000 galeonů, což byla jeho výhra v turnaji tří kouzelníků. Pokud správně vypočítáte, kolik to bylo korun nebo euro a částku napíšete do komentáře, tak se zapojíte do giveaway o sběratelskou minci od Gringotových. Nezapomeňte ale taky na odběr, aby vám žádné další video nebo vyhlášení výherce neuniklo. Když už jsme se podívali na cenovky jednotlivých věcí, tak se zaměříme i na další předměty a ceny z kouzelnického světa, které jsem seřadil od nejlevnějších po ty úplně nejdražší. Denní věštec stál Hermionu vždy jeden svrček a Harry koupil noviny za 5 svrčků, což odpovídalo přibližně 1,6 korunám. Láhev vody se zubním kartáčkem nebo členství ve Spožusu vyšlo na 2 srpce neboli 70 korun. Samotná jízda záchranným autobusem vyšla Harryho na 11 srpců, což odpovídalo 370 korunám a neopakovatelnému zážitku. Teď už se dostáváme do o něco vyšších čísel. Učebnice pokročilých lektvarů totiž stála přes 5000 korun. Jen o něco málo dráž pak prodala Meropa Gontová přívěšek, který kdysi vlastnil sám Salazar z Miozel.
Jeho cena byla téměř nevyčíslitelná, ale zoufalá matka Lorda Voldemorta prodala budoucí vitál svého syna za pouhých 10 galeonů neboli 5700 korun. Pořád se budeme držet ve stejné cenové kategorii. Studenti Bradavic, kterým bylo nebo brzo bude 17 let, měli možnost se účastnit kurzu přemísťování. Ten vyšel na 12 galeonů neboli na přibližně 6800 korun. Nyní se dostáváme k těm dražším záležitostem, a to ještě u rodiny, která moc peněz neměla. Když se Ron s Harrym vydali do Bradavic létajícím autem, tak dostal pan Weasley pokutu 50 galeonů. To se nemusí zdát jako moc, ale tento výlet se prodražil o víc než 28 000 korun. Roné, nezapomeň. Většina modlů není zvyklá na létající auta. Jasně. Na Aragogově pohřbu si chtěl profesor Kříklan nabrat trochu akromantulího jedu a ani se mu nemůžeme divit. Jedného pinta, což je skoro půl litru, se totiž prodává za 100 galeonů, neboli 57 000 korun. Kolik stál Minervu McGonagallovou Nimbus 2000, který dala Harrymu, nevíme, ale kulový blesk od Siriuse vyšel na 300 galeonů. Harry tak od svého kmotra dostal dárek za 171 000 korun. Pravděpodobně nejdražším předmětem, o kterém jsme se mohli dočíst, byl prokletý náhrdelník, který byl u Borkina a Berkse. Ten si koupil Draco a jeho neúspěšný pokus zabít Albuse Brumbála ho tak vyšel na 1500 galeonů. Sadím se ale, že Malfoyovi úbytek více než 850 tisíc z rodinného rozpočtu nepocítili. Co myslíte? Že slečna Bellová má štěstí, že je naživu. Do těch nejvyšších částek se ale dostáváme u odměn, které vypisovalo ministerstvo kouzel na zločince a v určité době i na své nepřátele. Nemyslím teď ale mudlorozené během druhé kouzelnické války. Za ty totiž byla odměna pouhých 5 galeonů, neboli 2850 korun. Informace o uniklých vězních z Azkabanu už byly pro ministerstvo mnohem cennější. Pokud byl díky nim vězeň chycen, dostal kouzelník celých 1000 galeonů, neboli 570 tisíc korun. Vůbec nejvíce ale pak nabízelo ministerstvo za Siriuse Blacka a Harryho Pottera během druhé kouzelnické války. Živý či mrtvý Harry nebo Sirius by svému pokořiteli vynesli 10 000 galeonů, neboli 5 700 000 korun. Jsi v nebezpečí. Vážném nebezpečí. Nesmíme ale zapomenout ani na prvního domácího skřítka, který si chtěl vydělávat. Doby dlouho hledal, až našel útočiště v Bradavicích. Tam mu Brumbál kromě volných víkendů nabídnul 40 galonů měsíčně, což je skoro 23 000 korun. Doby ale takovou částku odmítnul a spokojil se s pouhým galonem týdně a jedním dnem v měsíci bez práce. I tak bylo ale skoro 2300 korun měsíčně na domácího skřítka neobvyklé, protože drtivá většina nedostávala ani svrček. Pán dal Doby mu něco k oblečení. Doby je volný. Od dobrého příběhu se ale přesouváme ke smutnějšímu. I když se jim po válce dařilo dobře, tak Weasleyovi byli chudí a v jednu chvíli měli v trezoru u Gringotových jen jediný galon a kupičku srpců. Pokud budeme štědří a řekneme, že v kupičce bylo něco kolem 60 srpců, tak se v jejich trezoru nenecházeli ani 2000 korun. Weasleyovi ale žili s jiným přesvědčením a ke svému životu peněz nepotřebovali zdaleka tolik. Když vyhráli 700 galonů v loterii denního věžce, tak většinu ze 400 000 korun utratili za výlet do Egypta za Belem. Proč se tak rozhodli a co bylo důvodem jejich chudoby, se dozvíte ve videu, které právě teď vidíte na obrazovce.